Takže v závěrečném videu tutoriálu radu si tady k této tvrzi, kterou jsme vytvořili v předchozích dílech, si uděláme takovou nějakou krajinu, na které si ukážeme nějaký základ krajinotvorby a na tu budeme aplikovat nějaký sculpting, čímž si tu krajinu budeme moct trošku upravit a pak tam budeme aplikovat texturu a to jakoby vícenásobně, pomocí masek, čímž na jeden jakoby objekt dokážeme dostat více textur, takže tam budeme kombinovat trávu s pískem a podobně. Máme teda nějaký objekt, který jsme si minule otexturovali jenom částečně, ale prostě pro představu to tak to stačí. A teď začnu objektem landscape, nebo krajina, což je v podstatě Cinemou generovaná záležitost, který musím dát nějakou samozřejmě výšku, šířku, hloubku. Takže já tam nastavím nějakou rozumní hodnoty 50x50 metrů. No, že nebudu dělat prostě kilometrovou krajinu, ale jenom takový jako vzorek, výkus prostě krajiny. No a u toho objektu landscape je celá nastavení, jak to potom má vypadat. Takže můžu se tady hrát s tím, že to je prostě zvrásněná plocha po celém. Nebo je to jako kopec. Nebo můžu dělat prostě, buď je to prostě kraj, jako výkus krajiny jako takový, anebo je to jako hora. Dále můžu pracovat tady sea level, čímž v podstatě mi vzniká jako zálivy a jezírka. Ještě to trošku zvětším. No, takže s tímhletím se dá opravdu hrát jako všemožně. To není jenom o tom prvotním tvaru, ale o tom, co tam ještě si s tím objektem landscape, jak si s tím člověk pohraje. No, je lepší, když je to trošku víc vrásný, než když to je na plocho. A samozřejmě pak je potřeba tomu jít naproti z hlediska. Takhle třeba by to mohlo být v pohodě. No ale samozřejmě mám tady problém, že mi kus toho hradu přečuhuje a jo, tady mám ten hrad ve vzduchu. A takhle to stáhnu dolů, aby to teda jakoby aby to zajelo pěkně do té krajiny. Tak dále, co s tím budu dělat? Jo, záleží samozřejmě na tom, jaký objekt kam zasazujete z hlediska toho
měřítka, ale takhle, jak mám teďka nastavenou tu krajinku, tak vypadá zajímavě. No tady vidíme nějakou defaultní hodnotu segmentace, která v bližším ohledání je samozřejmě poměrně hrubá. Takže já bych přidal segmentaci tady v tom, v té krajině, anebo jednoduše dám krajinu do Subdivision Surface, čím se mi to pohodlně vyhladí a můžu to vypínat, zapínat pro to, jestli potřebuju to mít vyhlazené nebo potřebuji pracovat s tou hrubší strukturou. Takže to je první velký pomocník. No, jak, když to můžu, jak to můžu měnit zásadně je to, že v podstatě ta generovaná krajina, když měním hodnotu seed, což je v podstatě u všeho, co je nějak jakoby v cinemě generované, tak tím seedem můžu zcela měnit to jakoby zezření. Což se pak třeba hodí tato hodnota třeba pro animace. No, takže kdybych to chtěl nějakoby převexlovat, tak s tím seedem. Pak si ukážem, jak potom ještě dotvarovat určité části toho, té krajiny. Můžu si to ještě doladit, když bych to chtěl ještě víc zvlnit, nebo ještě nějak jako tvarovat, tak můžu použít ještě displacer. A ten opět zase jo, že to ještě tomu můžu dodat trošku nějakou zvrásněnost. Můžu tady dát nějaký jo, takže takhle tím se dá ještě upravovat libovolně, zase to jako vypínatelný. Dále si tam můžu vložit objekt plane, který můžu definovat jako vodní hladinu. Jo? Takže ten si jako roztáhnu teda na celý rozměr toho té krajinky a trošku si to takhle můžu povytáhnout, čímž zaplním ty otvory, které jsou jakoby vodními plochami. A ve chvíli, kdy teda ten základ pomocí toho generované krajiny mám hotový, tak to můžu nějakým způsobem začít texturovat. Tak dám si takhle pohled ze zhora. A přepnu se do... Nebo si to zkusím to vyrenderovat. No, vidím prostě vršek toho. Jo, ono ten pohled ze zhora se dá renderovat jenom jako do prohlížeče. Jak dám tu prostřední klapku, tak se mi to renderuje vždycky to v tom perspektivním pohledu. Tak tenhle ten pohled využiju pro vytvoření masky. Tak
Takže já si prostě nějak si print screenu a tady nejde vůbec jako o nějakou kvalitu, tady jde o to jenom rozmístit, o to vidět v krylých místech toho té masky má být prostě prázdno, v kterých místech něco má být. No, maska v podstatě je jenom definování ano, ne, 1.0 světlostín, tam, kde co má být, tak tam ten materiál bude a tam, kde ta maska není, tak tam nebude. No, takže si to skopíruji do Photoshopu, definuji nějaký slušný rozlišení. Protože u té textury krajiny tam se jako tam je na místě už vyšší rozlišení, protože je to většinou textura, která je roztáhnutá přes relativně jako velký kus té geometrie v tom 3Dčku, takže tam rozhodně s nějakýma třeba, já nevím, tisíce na tisíc obrazových bodů by si člověk nevystačil. No a teďka ve Photoshopu v podstatě udělat novou vrstvu a tam jakoby kde chceme, aby byla ta maska. No, já v těchto těch místech budu chtít aplikovat nějaký jiný materiál, než je ta jakoby řekněme nejezírko. Takže to jezero vyplním plně a ty kraje, tam bude přechod mezi trávou a pískem, který bude jako tvořit výplň toho jezírka. Tak tady si udělám jako jiný přechod a tady si zase udělám prostě 100% a vyplním tím 100% tak asi trošku srovnám tu pracovní plochu. No a teďka v podstatě vyplním, dám si větší štětec a vyplním to jezero teda maskou. Tak to samý tady. Tady je malý jezírko a tady si udělám vrstvu ještě tmavou, abych viděl teda, jak ta maska vypadá. A tohle to si uložím jako PSDčko do nějakých složky textur. Maska krajina. Tak tady mám materiál, který jsem si ukazoval v minulém díle této série a teď si udělám materiál další, což bude taková jako tráva s línou, to bude jakoby hlavní základ toho okolí a tu já právě budu rozbíjet těma maskama, kdy bude nějaký materiál jiný. Tak tenhle ten materiál naleznete v linku pod videem. A tady je taková zvláštnost, a to, že budu pracovat s tou maskou. A tam právě nefunguje úplně, když se použije maska jakákoliv do té textury, tak tam nefunguje takové to opakování klasický, jakoby, když mám dobře udělanou texturu, tak ji můžu libovolně jako dlaždicovat. Což ale v případě použití masky nelze, takže já tu dlaždicovitost musím dosahovat jiným způsobem. Takže rovnou už to bude trošku složitější a to tak, že do každého kanálu, který budu používat, musím dát
ať už to bude barva, normálová mapa, displacement, tak si musím dát vrstvu layer a sem načítat pak ty jednotlivé shadery. Takže tady já začnu teda v té vrstvě pracovat na tom materiálu. Tak, tady mám ten materiál a dám tam barvu. A dám tomu efekt, který právě udělá tu dlaždicovitost tady v tom kanálu, takže tam dám 0,2, 0,2, 0,2, čímž se mi prostě zopakuje mnohokrát ten materiál. A tenhle tu vrstvu, ten můžu jako aplikovat znovu a znovu, takže já tady dám copy shader, volbu, a jdu do diffusion, tady dám taky copy shader, teda paste shader, a v těch vrstvách tuhletu bitmapu nahradím příslušnou touhletou ambient occlusion. Tak a tohle to tam přijde. Další bude, že dám paste shader do normálové mapy, kde teda zase načtu, když ji nemusím nějak po ní pátrat. A aktivuju ji teda. Tak. A můžu tam dát i, nebo dám tam i displacement. Zase stejným principem. Tak a teďka já to tam přetáhnu teda na tu krajinu. Tak a mám to. Se podívám. Ještě si tady zvýším rozlišení, abych i v tom náhledu to viděl lépe. Jo, a vidíme teda taková to kombinace takovýho porostu, bahna. Vypadá to docela zajímavě. Ještě tady jsem z nějaké knihovny vytáhl materiál vody, který použiju na tu na ten objekt plane, abych jako základně už tam měl něco průhledného a mohl pak s tím porovnávat kombinaci těch dvou materiálů pomocí té masky. Tak nechám to renderovat a udělám si další materiál. A bude to jako písečné dno a pláže těch jezírek a těch zátok. Když si to načtu jako písek, nebo pojmenuju. A zase pomocí těch vrstev. Tam načtu tentokrát ze složky sand. Zase efekt, transform. Copy shader. Jo, obdobným způsobem jako u těch listečků, nebo u té základní bitmapy, tak to teďka analogově.
provedu u toho písku. Zase normálová mapa, to je vždycky velmi platná. A následně displace mapa, zase paste shader a vyměnit ten obrázek za správný displace obrázek. Tak a teď přijde hlavní Beagle. Tak si otevřu ten picture viewer, tady se mi vyrenderovalo teda ten. Vyrenderovaná ta základní krajina a teďka tam aplikuju ten alfa kanál, který jsem si udělal předtím na Photoshopu. Takže maska krajina. Tak ono mi to jakoby okouše, ten materiál, jo. No a teďka, pokud jsem všechno udělal správně, tak to přetáhnu na tu krajinu. A v podstatě tam v těch místech, kde je maska, tak mi začne prosvítat ten materiál písek. Samozřejmě záleží, jak přesná je ta maska a jak detailní a jak moc úrovňový je ten přechod. Jo? Ten samozřejmě hraje velkou roli. Pokud bude jako hrubý a hodně jako tvrdý přechod z jedné barvy do druhé, tak to bude vidět. Zkusíme zase pustit render. A vypadá, že teda mi přechází prostě ten písek do toho, do té vegetace. A záleží teda na tvrdosti štětce v té masce, ale nevypadá to vůbec špatně. Tak teďka v dalším kroku budu chtít trošku upravit tu krajinu, abych si ten vygenerovaný tvar trošku natvaroval. A vypnu Subdivision Surface, vypnu ten Displacer. Pokud chci teda jenom dělat nějaký dílčí úpravy, pokud nechci ještě vložně měnit ty hodnoty toho objektu landscape, tak si to můžu převést v podstatě do nějakého politvaru. A zapnu si prostředí sculpting. No a v tuhle chvíli mám mám to těleso. A tady mám nové menu sculptingové a když mám ten objekt vybraný a dám tady subdivide, tak se mi vedle toho objeví symbol sculptingu, to je taková koule s vytlačeným eskem a v tu chvíli můžu jakoby používat ty sculptingové nástroje.
ty fungujou, že teda je vždycky nějaká stopa, nebo prostě nějaký štětec, který podle toho, jak jsme natočený vůči normálu povrchu, tak se natáčí a já můžu takhle prostě, jako kdybych pracoval s modelínou, jak můžu krásně pracovat. Sculpting já osobně nepoužívám, že bych v tom sochal nějaký Michelangela, ale na takovýhle jako dílčí úpravy je to úplně super. Takže to samé funguje samozřejmě i do plusu, že já si můžu v podstatě tady takhle začít tvarovat tu krajinu tak, aby ten padací most někam vedl, aby nebyl jenom také do vzduchu. Jo, tohle to trošku připomíná, že jsou v různých hrách takové ty editory těch levelů, jo, že si člověk může namodelovat vlastní nějaké prostředí, tak tohle to jako s určitou dávkou práce a představivosti by to mohlo připomínat. Takže tady si trošku udělám takový nějaký jako ochos. Tu si můžu pak samozřejmě ještě tady s menší plochou, pak si takhle tady ten vršek týhletýho ochozu si můžu jako také narovnat, jo. By to byla taková cesta prostě vysutá. No a tady to teda ještě zase zdvihnu. Teď teda jsem si tady udělal takový jako nějakou náznak, takový nějakýho hřebenu, který by mohl být jako cesta. A tam dám zase nějakou texturu jinou, teda aby to bylo prostě trošku zase oddělený. Takže zase stejným způsobem použiju zase prostě tu masku. A v těle místech, která budu chtít mít prostě zase nějakou třetí texturu, která až to bude nějaký chodníček, samozřejmě mohla by být ještě použitá jinde. No, takže zase stejným způsobem tenhle ten čtverec použiju jako jenom pomocný obrázek pro definování masky. Můžu to vložit do té předchozí masky, zvětšit si to a uložit jako masku jinou. Tak.
Udělám si vrstvu zase novou. Trošku si zmenším štětec. Tak a v těle těch místech, které já budu chtít mít tu cestu. Tak. Láska cesta si to třeba pojmenuju, to je na vás. Tak použiju materiál takového dláždění. Tady pak si ještě ukážeme prostě princip tenhle ten mísení materiálu na ploše, teda na nějaký hradbě. A na tu cestu použijem materiál takovýhle erodovaného nějakého dláždění. A tenhle ten materiál je zajímavý v tom, že je vygenerován jednou takovou službou. To dá se to použít na nějaký nádvoří prostě a podobně. A je vytvořený specializovaným nástrojem Quixel Mixer, což je prostě pro tvorbu textur a free to use nástroj na vytváření bezešvých, velice jako propracovaných textur. Prostě až jako 8K textur a dají se krásně jakoby mísit mezi sebou. Jo, že prostě dají se tam různý vrsty právě jenom jakoby nějakého dláždění, přidám tam nějakou vegetaci a můžu to prostě jakoby mezi sebou kombinovat. Takže skutečně jako špičková věc, je to trošku jako složitý, ale rozhodně doporučuji, pokud někoho, co zajímá tvorba textur, tak je tam celá řada knihoven, samozřejmě část je zdarma, část je potom těch zdrojových textur je placená. Dá se s tím udělat hodně muziky. A zase to otevírá jakoby prostor nad rámec, já nevím, těch textur, které si dají stáhnout na tu volně, tak tohle to si můžete jako vlastně doznačně dělat svoje špičkové textury. A tenhle materiál já budu chtít použít teďka na tu cestu. Tak teď se zase to přepnu do standardního user interface, přepnu se do toho hradu. Tady zase si dám si to pracovní prostředí tak, aby tam bylo vidět co nejvíc věcí. A udělám si teda materiál cestu a zase to bude stejným způsobem jako u toho písku do těch jezírek, tak i u té hlavní vegetace, tak tady taky budu používat zase ten princip přes ty vrstvy, kdy ta vrstva bude mít teda nějakou transformaci zmenšení.
A zase si samozřejmě ten shader budu kopírovat do Diffusion, tam zase načtu příslušnou texturu. Potom do normálové mapy. A samozřejmě do displacementu. A musím zase vložit ten shader a vyměnit. Displacement. No a zase teďka, když na to aplikuju tu druhou masku, tu maska cesta, tak by mělo zůstat v podstatě jenom to, co jsem začernil v té masce. Tak zase tady zvýším to rozlišení editoru, aby bylo vidět, co se tam jako odehrává. Tady v tomhle případě by to chtělo to měřítko ještě zmenšit, protože tohleto, ty kameny jsou jako obří. Takže ještě vlezu těch vrstev a dám tam 0,01. No, 0,09, nakonec prostě ta hodnota byla nejlepší a si co změnit ve všech těch pohledech. Jo, tady je vidět teda, že mám nějaký materiál starý, prostě rozeklaný chodník, který už se úplně rozpad téměř, který navazuje na vegetaci a písek potom v těch jezírkách a zátokách. Tak samozřejmě můžu si ještě potom samozřejmě hrát s tím osvětlením, kdy můžu tady nějak jakoby v rámci kompozic potom si hrát s nějakými odlesky ve vodní hladině a podobně.
Tady mám ještě ukázku nějaký starší scény, kdy teda samozřejmě tu krajinu je vhodný doplnit něčím a ideálně, pokud je to teda krajina v přírodě, tak tam dát nějakou vegetaci a to v podobě asetů nějakých stromů, trav a křovíček. A v cinemáckém objektovém jakoby balíku se nachází několik stromů, kterých se dají hodně použít a dají se kombinovat i s nějakýma jakoby volně staženýma. Tady ukazuje i ukázka principu rozkopírování takového jakoby stvolu trávy pomocí klonru. No tady si myslím, že by ještě ty kameny mohly mít ještě menší to měřítko, ale jinak jako prolnutý je to zajímavě. Tak a další věc, kterou si ukážeme, je nějaká taková jakoby zase hradba, která kombinuje jednozdivo s nějakým jakoby erodovaným omítkou, řekněme. A často se to dá použít právě pro udělání méně dokonalé zdi nebo věže nebo podobně. A je to v podstatě podobný princip nebo stejný princip jako u té krajiny, kdy teda základní zdivo je zkombinované s maskou zase nějaké omítky třeba, nebo jo, že naopak omítka a v ní jsou vykousány prostě opadané cihly. Jo, tady je vidět maska prostě, která je použitá na to zdivo. Může to být zase jakákoliv textura zdí, kterých je prostě spousta k dispozici různě online. A tyhle ty části, že budou nějakým způsobem budou jakoby horší, nebo tam bude něco jako zašpiněného. Takže to je ta maska té zdi. A pak teda ve výsledku to může být prostě nějak takhle jako méně udělaný dokonalý, takže se dá tím prostě s tím pracovat. V tomhle případě to udělaný bez té transformace. A jo, tady je vidět opakování té textury, že se opakuje i ta maska. No, proto teda se v těch případech předchozích používala ten efekt transformace, aby se právě ta maska takhle neopakovala. Takže uzdí v podstatě to chce, co zajít to maska. No. Nedá se to jako aplikovat nějak na celý hrad, ty maskování těch hradeb. Takže je to prostě způsob, jak udělat nějakou zeď, na nějaký lišejník, nějaký jako zašpinění. No tady ještě trošku jiný princip textury. Není to o tom to takhle pracovat jakoby v rámci celého toho té stavby, ale prostě dílčí nějaké zejména v detailu viditelné části scény je dobré si s nima pohrát, takže něco, pokud to teda má být prostě něco středověkého, rozeklaného, zub času na to má být vidět, tak je dobrý si s tím pohrát v podobě právě nějaký takovýhle vylepšení hlediska masky. Je to stejný princip jako na té krajině, akorát použitý do plochy, takže v podstatě je to i jednodušší.